Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes máme před sebou dvojnásobnou porci a dnes to znamená pondělí 20. července 2020. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Začneme na serveru gatestoneinstitutu.org článkem, který vyšel 16. července a který napsala Judith Bergman. Kultura oběti v Británii se oběťmi grooming gangů příliš nezabývá. V červenci 2018 nařídil tehdejší britský ministr vnitra Sajid Javid vyšetřit zvláštní charakteristiky, včetně etnického původu, členů grooming gangů sexuálně zneužívajících děti. Sajid Javid řekl, skandál grooming gangů, které sexuálně zneužívají děti, je jedním z nejvíce šokujících selhání tohoto státu, které si pamatuji. A teď se podíváme na to, co je to ten grooming. Grooming chápeme jako komplex činností vedoucích k navazování přátelství a emočního spojení s obětí s cílem snížit její zábrany a následně ji sexuálně zneužívat. Grooming se používá také k nalákání nezletilých obětí k různým nezákonným činnostem, jako je obchodování s dětmi, dětská prostituce a výroba dětské pornografie. Proces groomingu nejlépe vystihuje české rčení. Když ptáčka lapají, hezky mu zpívají. A vrátíme se zase zpátky k tomu textu. Takže Sajid Javid řekl, skandál grooming gangů, které sexuálně zneužívají děti, je jedním z nejvíce šokujících selhání tohoto státu, které si pamatuji. Nedovolím, aby nám kulturní a politické ohledy bránily v tom, abychom tento problém pochopili a něco s ním udělali. To, že je většina mužů odsouzených za skupinové sexuální zločiny pákistánského původu, je konstatováním faktu. Nařídil jsem úředníkům ministerstva vnitra, aby se tímto problémem důsledně zabývali. Tento přezkum měl být proveden už dávno. V roce 2015 řekl premiér David Cameron BBC, že znásilňování a sexuální zneužívání nezletilých dívek probíhalo v průmyslovém měřítku. Mladé dívky byly zneužívány znovu a znovu v průmyslovém měřítku, byly znásilňovány a jednotlivé gengy si je předávaly mezi sebou. Podle britského internetového deníku The Independent. V sexuálním vykořisťování dětí v Rotherhamu byly od konce 80. let minulého století do roku 2010 zapojené celé organizované gengy a místní úřady proti tomu vůbec nezasáhly. Místní rada v Rotherhamu si nakonec přece jen objednala nezávislé vyšetřování pod vedením profesorky Alexis Jay, která v srpnu 2014 oznámila, že převážně britsko-pákistánskými muži bylo zneužito asi 1400 dětí, většinou bílých dívek. Dívky a některým bylo teprve 11 let, byly znásilňovány velkým počtem pachatelů. Charita Rodiče proti sexuálnímu vykořisťování dětí sdělila v roce 2014 rozhlasové stanici BBC Radio 4, že k sexuálnímu zneužívání a znásilňování nezletilých dívek a mladých žen docházelo ve velkém rozsahu po celé Velké Británii a po celá desetiletí téměř v každém městě. Například v roce 2017 bylo v Newcastle
Newcastlu odsouzeno 17 starších mužů a jedna žena za grooming, znásilňování a sexuální zneužívání nezletilých dívek a mladých žen, které probíhalo v letech 2011 až 2014. Podle serveru The Independent pocházeli stíhaní muži z bangladéšských, pákistánských, indických, iráckých, íránských a tureckých komunit a většinou se již narodili v Británii. Vyšetřování, které Sajid Javid v roce 2018 nařídil, bylo koncem roku 2019 dokončeno a člověk by očekával, že se o tomto problému bude veřejně debatovat. Sajid Javid ještě předtím, než toto vyšetřování nařídil, trval na tom, že o zneužívání dětí je potřeba vést poctivou a otevřenou debatu, včetně toho, zda v něm hrál úlohu rasový podtext. Vláda premiéra Borise Johnsona nicméně výslednou zprávu odmítla zveřejnit s odůvodněním, že výstupy této zprávy budou použity pouze interně pro tvorbu vládní politiky. Úředníci ministerstva vnitra sdělili internetovému deníku The Independent na jeho žádost o sdělení informací na základě zákona o svobodném přístupu k informacím toto. Této zprávě byla udělena výjimka, aby ministři a úředníci měli možnost přemýšlet o řešení tohoto problému v bezpečném prostoru, bez rizika předčasného zveřejnění. Zveřejnění této zprávy by mohlo předběžně ovlivnit rozhodování ministrů. Kromě toho by zveřejnění těchto informací vytržených z kontextu mohlo být zavádějící. Uznáváme, že obecně toto téma a jeho pochopení a informace o něm jsou ve veřejném zájmu, ale to nutně neznamená, že ve veřejném zájmu je zveřejnění konkrétních informací, které se ho týkají. Ministerstvo vnitra odmítlo zprávu zveřejnit, i když server The Independent v prosinci 2019 napsal. Podle oficiálních údajů bylo v Anglii za uplynulý rok grooming gangy sexuálně zneužito téměř 19 000 dětí. Aktivisté varují před epidemií sexuálního zneužívání, neboť podle nich je skutečný počet zneužitých dětí mnohem vyšší. Navzdory slibům učiněným po nechvalně známých případech sexuálního zneužívání dětí v Rotherhamu a Rochdaleu, britská vláda při řešení problému sexuálního zneužívání dětí naprosto selhala. Místní úřady v letech 2018 až 2019 identifikovaly více než 18 700 dětí, u nichž měly podezření, že jsou oběťmi sexuálního vykořisťování. Před 5 lety bylo takových dětí identifikováno 3300. V roce 2018 britské policejní statistiky ukázaly, že za posledních 5 let došlo k ohromujícímu 12-násobnému nárůstu 1086% sexuálního groomingu, zneužívání a znásilňování dětí. Je neuvěřitelné, že britské úřady mají vážně v úmyslu nezveřejnit podrobné a konkrétní informace týkající se zásadního společenského problému, odporného sexuálního vykořisťování dětí a nutnosti je chránit před gangy sexuálních predátorů, protože to podle nich není ve veřejném zájmu. Toto je druh semantické akrobacie, která má zamlžit to, že britská vláda má z otevřené debaty o tomto problému panický strach. A přitom Sajid Javid k takové debatě jen před několika lety vyzýval. Vláda místo toho uvedla, že brzy zveřejní svou strategii, která vytyčí reakci celého státního aparátu na všechny formy pohlavního zneužívání dětí.
Parlamentní petice požadující, aby vláda zveřejnila text přezkumu v celém jeho rozsahu, má v současné době více než 120 tisíc podpisů, což znamená, že parlament musí stanovit termín parlamentní rozpravy o této otázce. Otevřená debata a úplně jiná strategie jsou nezbytné. Oběti se pokusili vysvětlit, že grooming gangy se chovají a fungují jinak než pedofilové obecně. Ella Hill, která byla obětí grooming gangu v Rotterhamu, v březnu 2018 napsala: Grooming gangy nefungují tak jako kruhy pedofilů, fungují podobně jako teroristické sítě a používají stejné strategie. Jako teenagerku mě vzali do různých domů a bytů nad restauracemi rychlého občerstvení v severní Anglii a tam mě byli, mučili a znásilňovali více než 100krát. Když mě byli, tak mi nadávali, že jsem bílá štětka a bílá, dosaďte si hodně sprosté slovo. Vysvětlili mi, že protože nejsem muslimka a nejsem pana a protože jsem se vyzývavě oblékla, tak si podle nich zasloužím trest. Řekli mi, že musím poslouchat nebo mě zmlátí. Třásla jsem se strachem, že mě zabijí nebo že provedou něco strašného mým rodičům a ten strach způsobil, že mi trvalo asi rok, než jsem od toho gengu utekla. Policie mi vůbec nepomohla. Členové grooming gangů, stejně jako teroristé, pevně věří, že jejich zločiny jsou ospravedlněny jejich náboženskou vírou. Opakovaná neochota vlády připustit zásadní roli rasismu a náboženského fanatismu v kriminalitě grooming gangů vedla k neefektivnímu vyšetřování a stíhání pachatelů a naprosto nedostatečné ochraně nezletilých dívek, řekla v prosinci 2019 serveru The Independent jedna z obětí, která si přála zůstat v anonymitě. V éře v uvozovkách kultury oběti, ve které tolik skupin soupeří o to, kdo je nejvíce utlačován, má pro elity sociální spravedlnosti skutečná oběť sexuálního zneužívání zjevně malou váhu. Jak to, že se o tyto případy nezajímají například feministky a kde je hnutí mýtů? Britská vláda se mermomocí vyhýbá veřejné debatě o závěrech tohoto přezkumu a ještě více je vyděšená z toho, že se bude muset specificky zaměřit na v uvozovkách etnické znásilňovací gengy, aby tyto zločiny zastavila. A to je přesně to, co po britské vládě žádají oběti, jako je Ella. Nemluvě o tom, že je přitom zcela ignorováno základní demokratické právo veřejnosti na informace. Toto politicky korektní divadýlko povede nakonec pouze k jedné věci, ke špatné politice. To se stává vždy, když odmítáme otevřeně a poctivě o nějakých problémech mluvit a debatovat. Odnese to celá generace zneužívaných a sexuálně vykořisťovaných dětí, ale to britským úřadům a úředníkům zjevně vůbec nevadí. Tolik Anglie nebo Velká Británie, ale bohužel není ani zdaleka sama. Když se podíváme na server českávěc.com, tak tam najdeme několik velmi znepokojivých zpráv, ale na druhé straně bohužel to není nic nového. Další příklad úspěšné somálské integrace ve Švédsku. Uprchlík znásilnil několik malých chlapců a za rok stihl 35 trestných činů. V multikulturním Švédsku mají další příklad úspěšné integrace
mladého uprchlíka ze Somálska. Začalo to nenápadně. Jednoho dne přišel ze školy vyděšený syn, 11letý, švédského páru ve městě Vazby. Prý se ho cestou domů pokusil znásilnit nožem ozbrojený uprchlík. Rodiče vyrazili ven a uprchlíka zadrželi a předali policii. Při policejním vyšetřování vyšlo najevo, že uprchlík již dříve znásilnil jiného chlapce, 12letého, a propustil ho, až když mu chlapec předal celé kapesné. Podle policie stihl uprchlík za loňský rok 35 trestných činů. Násilí a bití, vyhrožování, sexuální obtěžování a vloupání. Podle oficiálních údajů je uprchlík nezletilý, 16 je mu. Tomu ale nikdo nevěří, takže zřejmě pouze říká, že je mu 16 a kdo ví, nakolik vypadá, jestli na dvojnásobek nebo ještě navíc. Falšování věku je pro mladé uprchlíky obvyklý fígl, jak získat lepší azylantské výhody. Dál už to jelo v obvyklých kolejích. Uprchlíka zkoumají nyní psychiatři a bude nepochybně prohlášen za duševně nemocného. Vyhne se tak trestu a za krátkou dobu bude potichu propuštěn na svobodu. Ve Švédsku zůstane. Vše proběhlo jako obvykle za nezájmu oficiálních médií. No a v Itálii zase minulý týden vyšlo najevo, že italský kněz sexuálně zneužíval nezletilé uprchlíky ve své neziskovce. Itálie řeší další skandál spojený s globálně organizovaným masovým přísunem uprchlíků. Opět se jedná o sexuální zneužívání. Katolický kněz Antonio Zanotti, který provozoval imigrantskou neziskovku, měl podle výpovědi nejméně jednoho uprchlíka své svěřence sexuálně zneužívat. Chlípný prelát provozoval v severoitalském Bergamu neziskovku Oasis 7, kde měl na starost nezletilé uprchlíky a uprchlíky, kteří se ocitli v obtížné situaci. Nyní jeden z jeho svěřenců sdělil úřadům, že ho kněz opakovaně sexuálně zneužíval. Prý ho večer pozval do svého pokoje, kde mu začal osahávat genitálie a následně ho sexuálně zneužil. Ve zneužívání uprchlíka chlípný kněz pravidelně pokračoval a dokonce uprchlíka nutil brát Viagru, aby stačil jeho sexuálním nárokům. Otec Zanotti je nyní v domácím vězení. Ukázalo se, že kromě sexu s uprchlíky zneužíval svěřené finanční fondy pro svoji potřebu. Je to další z mnoha případů, kdy pracovníci neziskových organizací zneužívali sexuálně uprchlíky. Člověk si pak často myslí, že většina neziskovkářů nejsou žádní idealisté, ale že jim jde pouze o jejich osobní zájmy, o peníze nebo uspokojování nějakých perverzních choutek, píše autor tohoto článku, který vyšel na serveru českávěc.com 13. července. A když už na tomto webu jsme, tak si projedeme některé nadpisy, protože to opravdu stojí za to. Skotský ministr spravedlnosti Humza Yousaf, ten tedy vypadá úplně jako Skot, ten pán tady na fotografii, běloši zastávají příliš mnoho manažerských postů. Nebo v Bavorsku požadují zákaz lidové hospodské písničky z roku 1826. Prý je genderově nesnesitelná. Klimaalarmisté začínají požadovat uvěznění názorových oponentů. Tak tady to rozklikneme a článek si přečteme. Klimaalarmisté začínají požadovat uvěznění názorových oponentů. Klimaalarmisté nejsou schopni svoje pseudovědecké teorie obhájit,
před klima skeptiky. Proto začínají požadovat jejich kriminalizaci a uvěznění. Profesoři z britského Exeteru dokonce začali veřejně požadovat pokuty a uvěznění pro ty, kteří prý šíří klimatické dezinformace. Dezinformace jsou prý nebezpečné a je třeba se jich zbavit. Další absurdita. Francouzi si kvůli rasismu musí dekolonizovat svoji mysl, radí vládní komise pro lidská práva. George Orwell se musí v hrobě asi smát, když psal vizionářský román 1984, nemohl tušit, že píše o skutečné budoucnosti západního světa. Tak tady já si tedy myslím opak, myslím si, že on byl ve spojení s mocnými tohoto světa, rozhodně styky měl, mimo jiné i se znal s Aldousem Huxleym, a že díky informacím, které měl, napsal jednu z možných variant vývoje ve společnosti. Pokračujeme v článku. Ve Francii v rámci současného boje proti rasismu doporučila Komise pro lidská práva, aby si Francouzi dekolonizovali mysl. Je to jedno z opatření, které má vést ke zlepšení boje proti rasismu, xenofobii a diskriminaci. Jak se to má provádět, Komise bohužel nespecifikovala. Komise předala doporučení předsedovi francouzské vlády. Podle Komise mají černošské a židovské komunity ve společnosti nejlepší image. Současně prý paradoxně černoši jsou často cílem diskriminace. Stejně tak podivně vyznívají hlášení židovských organizací o údajně tradičně zakořeněném francouzském antisemitismu. Report se bohužel nezmiňuje o vysoké kriminalitě barevných menšin ve většině francouzských měst. Trochu to připomíná nápady rodinného klanu Úl Šabatová a jejich ideových a kmenových souputníků v politických stranách, médiích a neziskovkách. Román 1984 by se měl stát povinnou školní četbou, stejně jako Babička od Boženy Němcové, myslí si autor ze serveru českávěc.com, který se podepisuje KPI. Německá vláda prý prosadí přerozdělování uprchlíků, ti k nám ale již dávno proudí a v uvozovkách české úřady a vláda to musí vědět. Podle vyjádření předních německých vládních představitelů by mělo německé předsednictví Evropské unie přinést průlom v otázce v uvozovkách spravedlivého přerozdělení uprchlíků. Oficiálně je česká vláda proti tomuto návrhu a prý u nás žádné uprchlíky nemáme a ani mít nechceme. Jenže mluví česká vláda pravdu? Letmá procházka centrem jakéhokoliv českého a moravského města mluví o pravém opaku. Dnes je skoro nemožné jít po běžné ulici v Praze, Brně, Olomouci nebo Plzni a nepotkat mladé černochy, Araby nebo Pákistánce, o Vietnamcích ani nemluvě. Koronavirová krize tento jev odhalila v plné nahotě. Dříve bylo možné se vymlouvat na turisty a studenty, jenže ti tu v době karantény žádní být nemohli. Přesto počet barevných v uvozovkách obyvatel našich velkých měst dál na první pohled roste. A teď je to zde doloženo fotografiemi. Je možné, aby o tom v uvozovkách české úřady a vláda neměly informace? To mohu skoro vyloučit. To znamená, že o tom ví a pravděpodobně za pomoci v uvozovkách neziskových organizací sem přísun imigrantů probíhá.
Nebylo by to nic divného. Česká republika se po roce 1989 stala jakousi kryptokolonií, která nemá žádnou vlastní suverenitu a vládnou jí dosazené elity. V otázce přijímání imigrantů jsou ostatně všechny oficiální mainstreamové strany zajedno. Od Babišova ANO, ČSSD, ODS, Piráti, TOP 09, KDU, ČSL a tak dále. Všichni migranty přijímat chtějí, respektive se tomu nijak ve skutečnosti neprotiví. Konzistentní postoj proti zastává pouze SPD, poslanec Václav Klaus mladší z hnutí Trikolóra a několik nezařazených poslanců. Není tedy nikdo, kdo by případné legitimizaci příchodu černých imigrantů bránil. Stane se tak nejspíš pod obvyklým heslem my jsme proti, ale přesto jsme to schválili. Co bude znamenat německé prosazení oficiálního přerozdělování imigrantů? Pouze oficiální legitimizaci a nápadné urychlení přísunů desítek tisíc syrských uprchlíků z celé Asie a Afriky. Co se s tím dá dělat? Pro začátek si uvědomit, kdo je kdo a vyvodit z toho příslušné závěry. Pak začít podporovat politické subjekty, které jsou budovány na národnostním základě a mají v otázce obrany českých zájmů konzistentní postoje. Je jedno, zda se jedná o parlamentní strany nebo ty malé. Jde o vysílání signálu, že s tím nesouhlasíme. Zatím jsme to neudělali dost jasně. A v tomto článku byl uveden, nebo je uveden, ještě odkaz na jednu zprávu z 10. listopadu 2019 a tu si teď přečteme, protože je to celkem zásadní. Znepokojivé zprávy z cizinecké policie nebílých imigrantů z Afriky a Asie v České republice přibývá. Naší redakci oslovil zdroj z cizinecké policie ČR. Podle těchto informací v posledním roce výrazně přibylo žádostí o povolení k pobytu v naší zemi od osob z Afriky a Asie. Současně se také zvýšil počet žádostí o sloučení rodin či vystavení pozvání rodinných příslušníků k návštěvě. Náš zdroj říká, že dříve mezi návštěvníky cizinecké policie převládali Ukrajinci a Rusové. Málo kdy viděl prý člověk černocha či muslima. Dnes je to často i třetina. Z nějakého důvodu prý také málo kdy někdo viděl Vietnamce nebo Číňana, ačkoliv jich tu dlouhodobě žije již více než 100 tisíc a české občanství má pouze asi 16% z nich. Ale to je již jiný příběh. Náš zdroj rovněž potvrzuje obavy, že v případě muslimů, většinou černochů a arabů, většinou nejprve přijedou mladí muži a založí zde firmu, často kebabárnu nebo směnárnu a začas si přivezou část rodiny. V islámu se tomu říká pronikání na cizí území. To potvrzuje pozorování z posledních let, že počet černochů a dalších barevných imigrantů v naší zemi masivně roste. To navzdory tvrzení v uvozovkách českých politiků a médií, že tu žádní cizinci z těchto zemí, takzvaní uprchlíci, údajně nejsou. Jenže se stačí projít po centru Prahy, Brna, Ostravy a člověk vidí zcela jiný obrázek. To znamená, že vláda velmi pravděpodobně o masivním nárůstu imigrantů ví a záměrně to před veřejností tají. Stačí si vzpomenout, jak se muslimský imigrant pokusil znásilnit zdravotní sestru v pražské nemocnici na Bulovce, aby se ukázalo, že existuje tajný vládní program na přesídlování Afgánců do České republiky. Není divu, když ministrem vnitra je známý islámofil
Jan Hamáček z ČSSD. Ale není to jenom on. Imigraci více či méně aktivně podporují všechny parlamentní politické strany, snad s výjimkou SPD a doufejme Trikolory Václava Klause mladšího. Ale i u nich mám občas pochyby. Budeme čekat, až protičeští kolaboranti sloužící cizím pánům zaplaví naši zemi imigranty jako na západ od nás. Stejně tak nás bude čekat zásadní rozhodnutí, jak se zbavit problematických imigrantů, kteří tu již jsou a jejichž počet se odhaduje již nyní nejméně na 200 tisíc osob vesměs kriminálních delikventů. Státní zaměstnanec, vlastenec, toto napsal loni v listopadu na server českávěc.com. A další informace je z dneška. Největší německé noviny již nebudou dělat rozhovory s opoziční AfD. Její členové a voliči prý relativizují holokaust. Jaké z toho plyne ponaučení? Nejčtenější německý deník bulvární Bild vydal prohlášení, že nebude již v budoucnu dělat rozhovory s politiky opoziční protiimigrantské AfD. Novináři prý nebudou poskytovat prostor pro šíření názorů řádně zvoleným politikům opozice. Důvodem prý je skutečnost, že údajně někteří členové a voliči relativizují židovský holokaust. Bild a jeho vlastník Axel Springer Verlag se tak připojil k dalším německým novinám a vydavatelstvím, která odmítají veřejnosti prezentovat názory opozice. Je to podle známého neomarxistického hesla nedání prostoru nesprávným názorům. To je první stupeň likvidace opozice v neomarxistických liberálních demokraciích. V tuto chvíli ještě nelze přistoupit k fyzické likvidaci opozice formou zatýkání či přímé fyzické likvidace. Sice k fyzickým útokům na členy opozice již formou nastrčených oddílů Antifa a imigrantů dochází, ale zatím bez přímého přihlášení se vládnoucího režimu. Zatím ještě nelze hru na demokracii, v uvozovkách demokracii, zcela odhodit. Proto je nutno volit soft metody jako mediální ignorace a soudní tahanice. Jaké ponaučení z toho plyne pro opoziční AfD? Některým skupinám lidí se nelze zavděčit. Oni požadují pouze otrockou oddanost. AfD proto může stále hájit v Bundestagu Izrael a Židy, ale nebude jí to nic platné. Může mluvit do nekonečna o sexuální toleranci a bude to zbytečné. Stejně tak to nebude nic platné SPD či Trikoloře. Samozvaným pánům světa se nelze zavděčit, oni požadují plnou otrockou podřízenost. Lze jim ale čelit důsledným hájením svých zájmů a pravdy a toho oni se bojí ze všeho nejvíc. Tuto zprávu napsal Milan v Německu, čili Milan z Německa. No a teď jedna zpráva naopak dobrá. Zásadní rozsudek. Maďarský soud poslal do vězení uprchlíky za ilegální překročení hranic. Maďarský odvolací soud v Segedu poslal 4 uprchlíky na rok do vězení. V lednu tohoto roku ilegálně překročili 4 uprchlíci maďarský hraniční plot u Roške na srbsko-maďarské hranici. Po odsezení trestu budou uprchlíci vypovězeni ze země. Je to průlomový rozsudek, kdy dochází v zemi Evropské unie / Schengenu k potrestání ilegálních uprchlíků za ilegální překročení vnější hranice Schengenu. Bude zajímavé sledovat, jak hysterickou reakci to vyvolá u západních politiků
politiků a EU byrokratů. Ti naopak všemi silami pracují na maximálním přísunu ilegálních imigrantů z celého světa. Cílem je vytvoření islámského chalífátu a nahrazení původního bílého obyvatelstva. Tak si to naplánovala globální finanční oligarchie a jí ovládané v uvozovkách národní vlády jen plní uložené úkoly. No, vážení přátelé, ono dochází k mnoha velmi nepříjemným a také nebezpečným událostem, ale na druhé straně díky tomu lítému boji mezi globálními elitami a americkými státními elitami se vytvořil prostor i pro suverenizaci Ruska a také prostor postupně, jak doufáme, se vytvoří pro suverenizaci dalších států, takže naděje stále ještě je a teď bude záležet na tom, jak se situace dál vyvine, a myslím si, že přeze všechny ty nepříjemné zprávy jsou tady i vyhlídky na mnohem lepší budoucnost, například na vytvoření prostoru spolupráce od Lisabonu po Vladivostok. K tomu se ještě dostaneme postupně, ale teď, než opustíme web českávěc.com, tak si přečteme ještě jeden docela dobrý článek, respektive článek s docela užitečnými informacemi. Tři dobré důvody, proč si nestáhnout aplikaci Chytrá karanténa. Od začátku vypuknutí podivné pandemie koronaviru se česká vláda snaží prosazovat takzvanou aplikaci Chytrá karanténa. Tu si má prý každý vlastník chytrého telefonu prý ve svém zájmu stáhnout do svého přístroje. V případě, že by došlo k jeho kontaktu s nakaženou osobou, tak prý to pomůže k dohledání všech potenciálně nakažených a jejich uzavření do karantény. Na stránkách Ministerstva zdravotnictví se píše: Chytrá karanténa je systém, který povede k včasnému zachycení, testování infekčního onemocnění COVID-19 a izolaci v karanténě co největšího počtu potenciálně nakažených osob. Součástí toho je ve spolupráci s nakaženými vytipování kontaktů, na které mohli přenést virus. Vše se oficiálně prý děje pro naše dobro. Co to ale znamená ve skutečnosti? Za prvé, majitelé téhle aplikace budou pod permanentním dozorem jakýchsi sledovačů koronaviru. Kdo to přesně je, ale nikdo neví. Také nikdo neví, jaká mají kritéria na případné zavření někoho do karantény. Stačí v uvozovkách nakaženého osobu s pozitivním testem potkat při chůzi na chodníku, nebo s ním musí dotyčný hovořit, nebo stát vedle něj ve frontě na poště, to běžný občan nebude vědět. Také nikdo nebude vědět, kdo všechno má k datům přístup. Co třeba nějaká spřátelená tajná služba našich spojenců? Té by se takové informace mohly klidně hodit. Za druhé, aplikace se bude dát perfektně zneužít k eliminaci nepohodlných osob. Prostě se prohlásí, že se setkali s nakaženou osobou a šup s nimi do karantény. Obrana nebude žádná. Každý z nás se týdně setká s desítkami nebo stovkami různých lidí a mnohé ani neznáme. Má někdo nesprávné názory na vyvolené menšiny? Šup s ním do karantény. Nelíbí se někomu islamizace a přísun imigrantů a organizuje proti tomu veřejnost? Zavřít do karantény se přímo nabízí. Tam pak nepohodlné osoby bude režim držet zavřené podle potřeby. Za třetí, může to být nástroj k ekonomické likvidaci nepohodlných osob či firem. Jste živnostník a máte nechválené, asi možná spíš neschválené,
Názory na očkování nebo koronavirus, tak vás zavřou opakovaně do karantény a vy zkrachujete. Dokonce se dá předpokládat zneužití v konkurenčním boji. Za úplatek někdo do systému vsune ředitele konkurenční firmy a celá jeho firma bude muset do karantény a následně třeba do likvidace. Dalším důvodem k opatrnosti je minulost těch, kteří tuhle aplikaci propagují. Máte důvěru v Andreje Babiše, který ani není Čech, ale není ani Slovák, který podivně získal majetek a politickou moc? Babiš jednu věc říká, ale opačnou dělá. Stačí se podívat na jeho postoje k imigraci, homoagendě, obraně českých národních zájmů. Věříte lidem jako Roman Prymula, kteří společně s dcerou inkasovali desítky milionů korun za studie od farmaceutických firem? Mají vaši důvěru ministři Vojtěch a Hamáček, oba členové Aspen institutu? Systém v uvozovkách chytré karantény nabízí totalitním režimům, kam se již liberální demokracie řadí, netušené možnosti kontroly a likvidace nepohodlných osob. Vše se bude dít pod pláštíkem boje za veřejné zdraví a ještě se bude vystrašená veřejnost poštvávat proti nakaženým, v uvozovkách nakaženým, kteří by nechtěli dodržovat karanténu. Vystrašený goj bude dokonce udávat úřadům svého potenciálního ochránce proti totalitní zvůli. Někdo možná namítne, že se to zavádí všude na světě. No a co? Když půjde celý svět a skočí z okna, máme ho my Češi následovat? Braňte svoje zájmy a nenechte se oblbnout oficiální propagandou. Ta chytrá karanténa, to je opravdu něco tak průhledného, že se člověk diví, že vůbec na to někdo může skočit, ale myslím, že je tam zaregistrováno už přes 1 000 000 lidí a to možná, že jsem ještě velmi optimistická nebo pesimistická podle toho, z jakého úhlu pohledu se na to podíváme a že je jich tam v tuto chvíli už mnohem víc, nevím. Teď jsem neviděla nějakou dobu ta čísla, ale přes 1 000 000 už jich tam určitě bylo. Teď se podíváme do Holandska a opět je to článek, jehož obsah člověka přivádí k otázce, zda se mu to nezdá, zda není momentálně v nějakém šíleném snu, ze kterého se už co nejdřív musí probudit. Takže poslyšte, vážení přátelé. Další krok k zániku. Nizozemí ruší ženské a mužské pohlaví. Pokrok nezastavíš. A co cestovní pasy? Ve všech zvrácenostech udávat směr. Antiutopie realitou. Za vším jsou nekalé cíle. Kde to skončí? Svatoslav Kňazev referuje o novém pokrokovém nizozemském zákoně, jímž se ve všech dokladech o totožnosti občanů ruší kolonka pohlaví. Nizozemské vládní orgány přistoupily ke zrušení mužského a ženského pohlaví na legislativní úrovni. Nizozemská vláda v předstihu před zbytkem Evropy ruší povinnost uvádět pohlaví v úředních dokumentech a nařizuje odstranit kolonku muž, žena z občanských průkazů a jiných identifikačních karet vydávaných státem. Příslušné změny v nizozemském právu vstoupí v platnost v letech 2024 až 2025 a dokud nebudou vydány nové úřední formuláře stávajících dokumentů, Nizozemci jsou vyzýváni, aby do kolonky pohlaví zapsali znak X. Podtitulek
úředně zrušené pohlaví. O zrušení mužského a ženského pohlaví se veřejnost dozvěděla otevřeným dopisem zaslaným ministryní školství, kultury a vědy Ingrid van Engelshaugenovou nizozemskému parlamentu. Podle ministryně má nizozemská vláda v úmyslu všude, kde je to možné, upustit od povinné registrace druhu pohlaví. Podle názoru místních byrokratů by si nizozemští občané měli vytvořit vlastní identitu a žít v naprosté svobodě a bezpečí. Nizozemská vláda vyjádřila lítost nad tím, že nemůže odstranit kolonku pohlaví z cestovních pasů, protože občané nejvyspělejšího království na světě by mohli mít v takovém případě problémy s překročením hranic do jiných států. V tomto případě však nizozemští zákonodárci připravují návrh na zavedení v uvozovkách třetího pohlaví, které se bude do těchto dokladů totožnosti uvádět. Liberální komunita návrh nizozemské vlády uvítala. Na webových stránkách Human Rights Watch se objevil článek, v němž se píše, že uváděné údaje o pohlaví a rase z hlediska identifikace člověka nic dalšího neobjasňují. Informace o pohlaví v dokladech totožnosti jsou proto nadbytečné a údajně potenciálně škodlivé. Podtitulek Nelichotivé prvenství. Nizozemsko již dlouho vede před všemi ostatními zeměmi v legalizaci a propagandě zvrácenosti. Nizozemsko jako první v roce 2001 legalizovalo jednopohlavní v uvozovkách manželství, čili neplodný svazek jedinců stejného pohlaví. V létě 2017 zakázala nizozemská železniční služba tradiční oslovení dámy a pánové a nahradila je genderově neutrálním vážení cestující. Kolonka pohlaví byla vyloučena ze všech dotazníků na internetových zdrojích vlády, zejména pak na státním portálu volných pracovních míst. V roce 2018 nizozemský soud povolil uvádět neutrální znak X v kolonce pohlaví u dokladů totožnosti a nyní byl v Nizozemsku zahájen proces zrušení pohlaví jako právního pojmu. Ve většině západních zemí se propaganda sexuálních abnormalit stala dnes nepostradatelnou součástí veřejného života. V přibližně 30 zemí jsou oficiálně legalizovány sňatky osob stejného pohlaví. Francouzské národní shromáždění loni rozhodlo o zákonné povinnosti nahradit slova matka a otec slovy rodič 1 a rodič 2. V Británii bude v rámci nových učebních osnov vyžadováno, aby žáci základních škol navštěvovali učební hodiny, v nichž budou seznamováni s pederasty a transvestity. Ve Švédsku fungují mateřské školky, kde se děti nesmějí identifikovat jako chlapci nebo dívky a nesmějí ani používat zájmena on a ona. Nedávno dětský televizní kanál Nickelodeon oficiálně označil za homosexuála protagonistu populárního animovaného televizního seriálu Houba Bob a hranaté kalhoty. Nejdále se však dostala tato propaganda v Nizozemsku, kde byl tento proces rozvratu společnosti zorganizován nejdůkladněji. Nyní aktivisté LGBT prohlašují, že budou bojovat za změny pohlaví po celém světě. Podtitulek Kde to skončí? Pokaždé, když perverzní jedinci a skupiny získají nové exkluzivní právo, najdou se v uvozovkách tolerantní občané, kteří tvrdí, že v tom spočívá svoboda. Menšina na západě má nejen ve všem volné ruce, ale také hájí v uvozovkách právo vnucovat svůj životní styl většině, přičemž je celá mašinéria řízena z pozadí,
a slouží ještě dalším nekalým cílům. Dnes v Nizozemí normální lidé ztrácejí možnost nazývat se muž a žena, protože to popuzuje spoustu pederastů, lesbiček a bezpohlavních tvorů. A zítra tato stvoření prohlásí, že tradiční rodina uráží jejich city. Likvidace institutu manželství jako svazku muže a ženy nepřipouštějícího sňatky mezi osobami stejného pohlaví je krom jiného též způsob, jak omezit světovou populaci. Písmo svaté učí, na počátku světa Bůh stvořil muže a ženu. Marek 10.6. Ve starém zákoně se říká, pokud někdo leží s mužem jako se ženou, pak oba páchají ohavnost. V uvozovkách evropská civilizace naší doby prohlásila tuto ohavnost za normu. Máme tu program, jak zničit lidské pokolení, jak změnit lidi v odporné bioroboty, kteří budou chápat jako realitu pouze to, co bylo vloženo do jejich souboru v uvozovkách programů a budou tak ideálními objekty manipulace. Tvůrci antiutopií na západě to předpověděli. No, jak už jsem říkala, já si spíš myslím, že tito tvůrci měli zkrátka a dobře přístup k informacím, k tomu, jaké jsou s lidstvem do budoucna plány, a tak buď chtěli lidstvo tímto způsobem, tím, že napsali ty knihy, varovat, anebo to zkrátka a dobře v uvozovkách pouze zpracovali, anebo možná, ale to je teoreticky, skutečně nevím, jestli to tak bylo, by to mohli být i lidé, ti autoři jako Aldous Huxley nebo George Orwell a další, vlastně pomáhat uskutečňovat ten záměr tím, že tu dobu prostřednictvím svých knih, svých románů de facto naprogramují. Ale ono je pravda, že je důležité informovat a varovat, ale je také pravda, když se něco takového napíše, takže ta pravděpodobnost toho, že se to může uskutečnit, se na druhé straně skutečně může i zvětšit, protože se to prostě dostane do toho prostředí informačního a začne to tam pracovat. Takže informace, domnívám se, tito autoři měli a s jakým cílem svá díla ve skutečnosti tvořili, to už se asi nedovíme. A teď se podíváme na Parlamentní listy a přečteme si článek, který se týká našeho zemědělství. Ty informace v něm obsažené nejsou příliš radostné, ale povzbudivé na sérii, protože to už je celá série článků na toto téma, které na Parlamentních listech v poslední době vyšly, tak tato série vypovídá o tom, domnívám se, že se mění informační prostředí, informační pole, a to s cílem zvýšit suverenitu našeho státu, mimo jiné prostřednictvím zajištění potravinové soběstačnosti. Samozřejmě, že to bude proces postupný. Čili pojďme na ten článek. České farmáře likvidují dotace cizincům. Souvisí s tím i sucho. To jste věděli? Vážné informace. Podpora výroby českých potravin určitě nezmenší sortiment v obchodech a určitě nebudeme ochuzeni například o francouzské sýry a vína a další potraviny ze zahraničí. Nesmyslné komentáře podporující další dovozy potravin z jiných zemí jsou nejen nelogické, ale jdou proti naší podstatě a neřeší potřeby a spokojenost našeho obyvatelstva. Snaží se vysvětlit novelu potravinového zákona věčným kritikům Zdeněk Jandejsek, člen představenstva České agrární komory. Co má podle vás vlastně řešit pozměňovací návrh zákona číslo 110/1997 sbírky
o potravinách a tabákových výrobcích, zajistit suverenitu státu a snižování závislosti na základních potravinách, které si můžeme levněji vypěstovat doma, a tím postupně u těchto u nás běžných potravin zajistit vyšší soběstačnost. Státy s obdobnými podmínkami pěstují a chovají 10x více některých komodit na hektar zemědělské půdy, než je tomu u nás. Prostřednictvím nesrovnatelně vyšších podpor a dotací v zemědělské a potravinářské výrobě pak likvidují náš domácí trh. Jen pro zajímavost je dobré si připomenout jejich dotace na plochu. Belgie dostává asi 400 eur na hektar, Holandsko asi 393 eur na hektar a Česká republika jen asi 220 eur na hektar. Navíc spolufinancování programu rozvoje venkova je regulováno. Například Rakousko může spolufinancovat plus 100% z národních zdrojů, SRN plus 59,5% z národních zdrojů, Holandsko 59,5% a Slovensko 25% z národních zdrojů. Česká republika vydává oproti starým zemím Evropské unie asi pouze 20 až 25% na podporu jednotlivých výrob, chovů či komodit. Pak nemůžeme být konkurenceschopní, říká redaktor. Existuje nějaké řešení? U nás přes nižší výrobní náklady na 1 kilogram či 1 tunu výrobků, než je tomu u starých zemí, nejsme schopni konkurovat, jelikož neúměrně vyšší dotace staré EU 14, jako té 14 původní, výrazně snižují ceny jimi dovážených komodit či zboží, a tím v maloobchodním prodeji s naším zbožím nemůžeme uspět. Jsou jen dvě možnosti nápravy: buď vyrovnat podpory, nebo je ve všech státech úplně zrušit a postihovat skryté dotace, pak by nebylo třeba řešit úpravu zákona o potravinách. To ale země, jako je Francie, Itálie či Spolková republika Německo, nikdy nepřipustí. Při vstupu do Evropské unie nám bylo v roce 2004 slíbeno vyrovnání podpor do roku 2013. Dnes, 7 let po stanoveném termínu, zástupci starých zemí nechtějí o vyrovnání ani slyšet. Pokud tento kolonizační prvek k ovládnutí trhu s potravinami u nás nelze řešit a jsme celou dobu diskriminovaní a likvidovaní, tak se musíme bránit zákonem, který bude řešit procento základních českých potravin na maloobchodních pultech. Otázka. To se ale kritikům, kteří hájí především politiku obchodních zahraničních řetězců, zásadně nelíbí. Prý se mimo jiné omezí sortiment potravin na pultech obchodů. Je to pravda? V návrhu se jedná o 155 základních položek z více než 15 000 nabízených, což je 1%. V těchto položkách nejsou alkoholické nápoje, vína a žádné plodiny či produkty živočišného původu, které se u nás nepěstují, v případě zvířat nechovají, či jsou u nás produkovány jen okrajově. Jsou to pouze produkty, u kterých jsme měli 100% soběstačnost ještě v roce 1993. Nerozumím pak chorobným výlevům většiny opozice či těch zemědělců, kteří téměř nic, co máme domácího na pultech, nepěstují či nechovají. Je to smutné, když český konzument je strašen v zájmu politických cílů zdražováním domácích potravin, snížením sortimentu, snížením kvality a podobně. Je to právě obráceně. Pokud šlo o české potraviny, došlo ke zvýšení ceny pouze o jednotky procent, například z důvodu zvyšování mezd.
zvyšování cen energií a podobně. V případě zahraničního zboží, kde už nebylo k dispozici žádné domácí zboží, se zvýšily ceny potravin o desítky procent. Důležité je také to, že zákon by se měl týkat pouze maloobchodního prodeje koncovému spotřebiteli s prodejní plochou nad 400 metrů čtverečních. Jak jste na tom nyní v potravinové soběstačnosti? Soběstačnost České republiky v základních komoditách se dnes pohybuje kolem 59%, v závorce poměr výroby ke spotřebě obyvatelstvem. Základní problém je v tom, že přes nižší náklady a standardní kvalitu, tak maloobchodní prodejce sáhne po dovozech, kde je dotací snížena cena. Kvalita z důvodu zvýšené doby dopravy nemůže být lepší a naše vyrobené produkty, hlavně živočišné, původu se musí vyvést mimo republiku, jelikož maloobchodní prodej je nenakupuje. Je to kocourkov. Například v loňském roce, kdy soběstačnost ve vepřovém mase byla cirka 39%, museli naši producenti vyvést cirka 13% živých prasat v porážkové váze do zahraničí a pak naši spotřebitelé neměli na pultě ani těch 39% českého vepřového masa, ale jen 26%. Těžko tomu někdo uvěří, proto navrhujeme povinnost pro maloobchodní prodej nad 400 metrů čtverečních prodávat v průměru všech 155 položek se 100% obsahem českých surovin, následující objemy v jednotlivých letech minimálně 55% českých základních potravin, v kalendářním roce 2021 minimálně 58% v roce 2022, minimálně 61% v roce 2023, 64% v roce 2024, 67% v roce 2025, 70% v roce 2026 a 73% českých základních potravin v roce 2027 a následujících letech. Výpočet procenta prodaných českých základních potravin, tedy 155 položek, se bude hodnotit vždy po ukončení kalendářního roku. Základem výpočtu procent je celková hmotnost 155 položek českých základních potravin ke hmotnosti všech 155 položek potravin prodaných v daném kalendářním roce. Z této povinnosti by navíc byly vyňaty všechny specializované prodejny, například francouzské sýry, italské těstoviny a podobně, a prodejny do 400 metrů čtverečních prodejní plochy, jak již bylo řečeno. Současně provozovatel potravinářského podniku, tedy dodavatel do maloobchodních prodejen, musí garantovat 100% původ českých potravin. V Čechách vypěstováno, narozeno, vykrmeno či poraženo, zpracováno a zabaleno. Pak se jedná o dodavatele českých potravin. Otázka. Odpůrci těchto pravidel straší také tím, že to stejně Brusel nepovolí. Souhlasíte? Ne. Naplňování hmotnostního objemu prodeje by mělo obrovské přínosy zejména ve zdraví obyvatel naší země. Vždyť zdravá a vyvážená výživa potravinami z oblastí, kde člověk žije, je pro něho nejvhodnější a nejpřirozenější a je podstatně menší pravděpodobnost k nastartování různých nemocí, jako je rakovina, infarkty, alergie a dalších nemocí, kde na prvním místě rozhoduje kvalita výživy národa. Nevhodná výživa je spouštěčem těchto velmi závažných onemocnění. Tato opatření prospějí také kvalitě životního prostředí, kde je krátký dodavatelský řetězec, což znamená nespracovávat dovezené suroviny v domácích podmínkách, ale doma pěstovat, chovat, zpracovávat a vyrábět.
Prospěje to také úrodnosti zemědělské půdy. Základem je vyvážená rostlinná a živočišná výroba, která zajišťuje vyváženost zemědělských soustav, kde dochází k rozšíření pěstování motýlokvětých rostlin, to znamená jetele, vojtěšky, luskovin, které poutají vzdušný dusík, zajišťují dostatek vzduchu v půdě a vytvářejí předpoklad ke snižování spotřeby průmyslových hnojiv. Zvýšení výroby domácích potravin pomůže také zadržování vody v půdě, kde dostatkem organické hmoty a udržení droptovité struktury půdy a jímavosti vody se podstatně zlepší vodní režim a tím se zadrží v půdě více vody, než je tomu ve všech řekách, přehradách a nádržích. Příkladem je studie z Dánska. Tím také zmenšíme takzvanou uhlíkovou stopu, protože přes naši zem nyní jezdí ročně 100 000 kamionů s potravinami, které si dokážeme doma vyrobit a tím eliminovat velké objemy znečišťujících plynů, kterých se řadou nesmyslných opatření snažíme nepřirozenými způsoby zbavit. Tím přispějeme také k dodržení závazků přijatých na úrovni EU. Pokud budou tato opatření přijata, dodržíme také řadu nařízení, která jsou obsahem evropské strategie od zemědělce ke spotřebiteli nebo v zeleném údělu. Zde vidíte, že nesmyslné komentáře podporující další vývozy potravin z jiných zemí jsou nejen nelogické, ale navíc jdou proti naší podstatě a neřeší potřeby a spokojenost našeho obyvatelstva. No, samozřejmě ti, kteří chtějí, abychom zůstali kolonií a abychom co nejdříve jako národ, pokud možno zanikli, tak ti nebudou podporovat naši soběstačnost v ničem, a to včetně potravin. Teď k té suverenitě a k tomu, jak jsme ohrožováni, respektive, že ty hrozby bohužel prozatím neklesají, ale na druhou stranu to, jak to u nás dopadne a jak se to bude vyvíjet, závisí na tom, jak se vyvine celkově situace ve světě. Takže je nutné vědět o těch aktivitách, které tady jsou, ale na druhou stranu bude záležet na tom, jak proběhne ta takzvaná nová Jalta, jak se dohodnou velmoci mezi sebou a jak dopadne ten boj mezi globálním prediktorem a americkými státními elitami a jakým způsobem se do toho podaří zasáhnout Rusku a také Donaldu Trumpovi, který sice je reprezentantem a de facto člověkem globálních elit nebo globálního prediktora, ale který zároveň je také patriotem. A to je člověk on, Vladimír Vladimirovič Putin, a jak všichni doufáme, tak i prezident Čínské lidové republiky, pan Xi. Tito tři vysoce postavení lidé, vysoce postavené figury na mezinárodní scéně, jak doufáme, bojují ve prospěch lidí a šance, že se jim to podaří, jsou velké, ačkoliv překážky, se kterými musí zápasit, jsou ohromné. Tak tedy ta hrozba, to je letitá, to je historická, tisíciletá minimálně hrozba našeho národa. Tedy ne vždy se jim říkalo sudeťáci, ale víte, co mám na mysli. Takže sudeťáci jsou opět oficiálně vítáni v českých městech. Článek vyšel včera na serveru národninoviny.cz. V tomto týdnu přijali oficiálně na radnici představitelé města Cheb předáky sudetských Němců v čele s předsedou takzvaného sudetoněmeckého krajanského spolku Bentem Posltem. Sudeťáci chtějí navštívit ještě Františkovy lázně. Podtitulek:
Stíny minulosti se vracejí. V roce, kdy si připomínáme 75 let od skončení druhé světové války, ve které bylo nacistické Německo poraženo, se stíny minulosti vkrádají opět do našich životů. Sudečtí Němci se pod rouškou tzv. Panevropské unie vrací na místa zločinů jejich předků, aby se nás snažili přesvědčit o svých dobrých úmyslech. V pozadí slov je však pouze a jen touha povrácení jejich majetků, které jim byly zabaveny na konci války československým státem na základě Benešových dekretů. Podtitulek: Sudečtí Němci byli pátou kolonou Hitlera v Československu. Sudečtí Němci, zkráceně Sudeťáci, bylo německé obyvatelstvo žijící na pohraničním území mezi Německem a Československem, označovaném zjednodušeně jako Sudety. Za druhé světové války podporovalo Hitlera a postavilo se proti samostatné Československé republice. Stále více sudeckých Němců začínalo ve druhé polovině 30. let minulého století sympatizovat s krajně nacionalistickými názory, které představoval Konrad Henlein a jeho sudetoněmecká strana. Sudečtí Němci za války povětšinou sloužili německé armádě, jen zanedbatelná část se stala aktivními odpůrci nacismu. Po skončení druhé světové války bylo v letech 1945 až 1946 na základě dekretů prezidenta Edvarda Beneše německé obyvatelstvo z Československé republiky vysídleno. Beneš byl o nutnosti odsunu německého obyvatelstva přesvědčen. Takže vážení přátelé, to nevypadá vůbec dobře a jak víme, tak tyto procesy běží už velmi dlouhou dobu a sudečtí Němci a nejen oni si na nás brousí zuby, ale na druhou stranu jsou tady procesy, které jdou úplně opačně. V sobotu na Parlamentních listech vyšel tento článek. Kníže z Vepřína, jste důkazem, že restituce byly chyba, napsal Schwarzenbergovi právník po výstupu s v uvozovkách hovady. Karel Schwarzenberg po svém nejnovějším výstupu, kde se přimluvil za vzpouru Rómů a českou majoritu, nazval jako hovada, dostal dopis od právníka Tomáše Tyla. Mimo jiné se v něm mohl dočíst, že je ve své aroganci největším žijícím důkazem, že restituce byly chybou. Dopis rovněž obsahoval výzvu k omluvě, na kterou čestný předseda TOP 09 doposud nereagoval. Někdejší ministr zahraničí a předseda TOP 09 Karel Schwarzenberg ohlásil, že v roce 2021 v 84 letech už nebude kandidovat do poslanecké sněmovny. Doprovodil to neobyčejně uvolněným rozhovorem pro Mladou frontu Dnes, kde se vyjádřil mimo jiné k tématům, která hýbou současností. Takže okomentoval například i vlnu protestů proti historii evropské v uvozovkách běložské civilizace spočívající v ničení památek a ve snaze přepsat dějiny. Schwarzenbergovi, potomkovi význačných tvůrců této ničené historie, to přijde jako blázinec, ale do určité míry tomu řádění rozumí a chápe jej. Nesouhlasí tak s prezidentem Milošem Zemanem, který zpochybnil ústřední heslo této kampaně Black Lives Matter. Slovy, že záleží na životech všech lidí. Kníže Schwarzenberg na to replikoval své rázně. Samozřejmě na všech životech záleží i na životech hovat, která se tím ohánějí. Pak dodal, že působení prezidenta Zemana je ještě horší, než očekával. A pokud jde o Black Lives Matter, tak to podle něj má oprávnění proto, že lidé tmavé pleti jsou v USA v blbé situaci.
V Čechách bych řekl Gypsy Lives Matter. Završil úvahou, že v českých městech by měly mít podobné právo na nepořádek Romové. Spojení hovat s běložskou majoritou znechutilo právníka Tomáše Tyla, který na sociální síti Lidovému knížeti napsal: Vás vychovali leda v knížecím vepříně, vaše jasnosti, protože vy se v běžné větě bez urážek typu zaprdění Čecháčci nebo hovada neumíte obejít. Poté sedl a napsal Schwarzenbergovi přímo na jeho e-mail. Zajímal se, zda je příslušník šlechtického rodu a dvojnásobný exministr schopen vytvořit českou větu bez vulgarismu, urážejícího obyvatele této země. Co si to dovolujete vůči národu, který vás jako cizí šlechtu přijal, pracoval pro vás a vytvořil to, co dnes máte? Kroutil hlavou dále. Právník také poznamenal, že pokud je mu známo, tak takto nenávistně se na adresu české společnosti nevyjadřoval žádný z jeho předků, takže si klade otázku, kam až hodlá tento poslanec parlamentu České republiky a beneficient českého státního rozpočtu klesnout. Strašlivě jste mě zklamal, a nejen mě. Jste arrogantní, protičeský, myslíte si, že máte právo nám vládnout a soustavně nás urážíte. Vy jste důkazem, že restituce byly chyba a měl jste zůstat ve svém zaprděném Rakousku. A dodal, že má pocit, že i když není kníže, tak jej rodiče vychovali rozhodně lépe než Karla Schwarzenberga. Tak vážení přátelé, to bylo řečeno velmi trefně a znamená to, je to jedna z prvních vlaštovek, že tito lidé začínají být nazýváni pravými jmény a myslím si, že pokud ty věci půjdou dobře, takže se jednou dočkáme, doufám, že i vrácení majetku zase zpátky. Jak říkám, bude to záležet na tom, jak se vyvinou globální procesy. Pojďme se teď na to, co teď probíhá, podívat očima pana Petra Nováka, který napsal tuto skvělou analýzu. Na jeho profilu facebookovém to vyšlo 18. července. Co se to v tom světě děje? V USA se před pár týdny rozhořely protesty proti bílé nadřazenosti v uvozovkách. To si toho, že tam bylo kdysi otrokářství, všimli až teď, že to po několika z těch letech berou jako palčivý a aktuální problém dneška? Po smrti pana recidivisty Floyda o v uvozovkách zázraku, kdy byla jeden den veškerá média na světě zaplněna děsivými informacemi o tom, jak se v USA šíří COVID-19 a hned poté o tom nebyla sebemenší zmínka, kdy se vše točilo okolo protestů, asi se všichni zázračně vyléčili. Jsem psal 5.6. Protesty začaly pomalu utichat a média se naprosto bravurně vrhla zpět k tomu, čím strašila před nimi. Opět zde máme děsivé scénáře, naprosté v uvozovkách apokalypsy, kdy díky protestům bylo nakaženo ještě více lidí a tudíž je z USA asi v uvozovkách na dobro konec, to je vtip. Pochybuje ještě někdo o tom, že média jsou v davově elitářské společnosti nástrojem řízení stáda a nikoli v objektivním zdrojem informací? Na co totiž zaměří pozornost, to pro stádo existuje. Čemu věnují přehnanou pozornost, to v očích stáda roste. Potřebujete například, aby se ve společnosti šířila uměle nenávist mezi pohlavími, což vždy vede k rozkladu společnosti, tak v jeden moment přehnaně informujete o MeToo, genderismu a začnete dávat obrovský mediální prostor velkému množství bojovnic za ženská práva.
i když jich je promile a za jiných okolností by dotyčné skončily na nějaké klinice s vypolstrovanými zdmi. Již v době, kdy byl svět cíleně vyděšen v uvozovkách pandemií, jsem psal, že se jedná o informační pandemii C19. Tato objektivně existující nemoc byla uměle vytvořena, vypuštěna jako nástroj k přeformátování světa a jeho řídících struktur. Globální obraz světa se mění. COVID-19 způsobil, že bylo v Číně od řízení odstaveno velké množství prozápadních kádrů, které jsou označovány jako komsomolci. Tito komsomolci byli díky obrovským vazbám na západ, uvědomte si, že veškerou tu gargantuovskou výrobu pro západní podniky, státy, korporace musel v Číně někdo místní domlouvat, řídit, kooperovat a tak dále. To je právě to strukturní řízení, v němž jsou americké státní elity velice silné, protože všude mají struktury, své struktury. Po celém světě všude mají své lidi. To je jenom na vysvětlenou. Tak ještě jednou tu větu bez vsuvek. Tito komsomolci byli díky obrovským vazbám na západ odstaveni, a to z jednoduchého důvodu. Nedokázali jste účinně bojovat s pandemií, máte ve všem chaos a ještě jste lhali o jejím průběhu, tak se mějte. Čili koronavirus byl použit jako zástěrka. A prezident Xi má teď volné pole působnosti a proto mu již nedělá problém domluvit se se svým protějškem v Íránu o nejen vojenské spolupráci. Vzpomínáte si, kolik jsem dostal dotazů, proč Čína nepomáhá Íránu, když jsem psal, že obě země mají být novými středisky koncentrace řízení místo Spojených států amerických a Spojeného království, kdy Čína bude hlavním světovým hegemonem? Protože s personálním obsazením, které v té době v Číně bylo v řídících funkcích, to nebylo možné. Nyní již ano. Všimněte si, že i v Íránu najednou v uvozovkách zapomněli na muslimské Ujgury, které Číňané zvesela potírají na svém území. Globální řízení je totiž mnohem výš než to státní či nadnárodní. Znáte ten karetní termín vyšší bere? Co tato spolupráce Čína-Írán znamená z hlediska globální politiky? Pokud bude na Blízkém východě jako středisko koncentrace řízení Írán a Čína mu k tomu může pomoci, tak tam někdo bude překážet, že? Správně. Izrael. Otevřený konflikt mezi oběma zeměmi by znamenal katastrofu a proto bude muset být Izrael zlikvidován zevnitř, takzvaně vlastníma rukama. Podívejte se, v jakém stavu je dnes například Ukrajina, byť té k tomu bylo pomoženo v uvozovkách jen jako ke vzniku periférie k likvidaci Ruské federace, což se nepovedlo. A tak Izraeli nezbývá, než odhodit masku, vykašlat se na nějaké konvence, na utajení a prakticky otevřeně nyní útočí na strategické cíle přímo v Íránu a ten nemá takovou zdrojovou stabilitu. V závodce nemá smysl začít válku, když vím, že ji zatím nemohu vyhrát a že možná právě toho chce svými provokacemi nepřítel docílit. Aby byl schopen jim to vrátit, a to oni vědí. Jenže Izrael, chápej sionisté, přestává mít ochranu od svých v uvozovkách přátel v USA, chápej od neokonů nebo amerických státních elit nebo bažin. Protože ti již nemají díky Trumpovi takové možnosti řízení, a tak New York Times otiskl článek o tom, že za těmi v uvozovkách tajemnými útoky stojí právě Izrael. V závorce je vůbec směšné si myslet, že by zatím v daném regionu mohl stát kdokoliv jiný, ale pokrytectví je prostě pokrytectví.
prý to uniklo z Mosadu. Pokud něco unikne z takovéto státní organizace, tak to není únik, ale cílená informační operace. Víte mimochodem o tom, že před 2 dny hořelo v Íránu hned 7 lodí? Útoky pokračují. A teď k tomu, k této informaci je zde uveden odkaz a je to ze serveru www.israelnationalnews.com. Netanyahu se navíc nechal slyšet, že jeho plán na uplatnění suverenity nad částmi Judeje a Samaří byl prozatím zmrazen, protože nebude dál postupovat bez USA. Je zajímavé, jak moc okázale premiér dává najevo, že toho v uvozovkách obrovského rafana, který za nimi v podobě USA dosud stál, nutně potřebují. Toto je vyloženě výzva, která říká, máme vlastní suverenitu jen na papíře, jinak samozřejmě budeme poslouchat, ale stůjte prosím při nás. Těžko říci, nakolik si Netanyahu uvědomuje, jak moc se mění globální svět a že včerejší vazalové a spojenci jsou házeni přes palubu. A aby se mohl alespoň trochu v uvozovkách nadechnout, tak na víkendy vyhlásil v uvozovkách uzamčení státu Izrael. Důvod? No přeci zvýšený výskyt C-19. Nepsal jsem, že by Izrael mohl být zlikvidován zevnitř, i tam je tedy nutné zamezit shromažďování většího počtu osob. A zase je zde uveden zdroj www.lidovky.cz. Íránem otřásají záhadné výbuchy. O Hongkongu z globálního pohledu jsem psal již mnohokrát, tak ještě jednou a zkráceně. Čína byla celá desetiletí připravována jako nový hegemon. Pokud chcete vytvořit zcela nový svět, tak k tomu potřebujete také zcela nové lidi. Lidi, kteří nemají vlastní názor, poslouchají jako hodinky a jejich psychika byla desetiletími lámána v těžké diktatuře, aby postrádala samostatnost, stala se čistě kolektivistickou, uniformovanou záležitostí. Pokud chcete lidi takto zotročit, tak jim nikdy nemůžete dát k užívání dostatečně rozvinutou technosféru, ale na druhou stranu tyto technologie nový hegemon nutně potřebuje. A jak to tedy vyřešit? Přičleníte pod ně časem bývalou britskou kolonii Hongkong. I s její silně rozvinutou technosférou a obchodem, kdy se v Číně okamžitě rozjeli procesy na osvojení si těchto technologií, ovšem jen pro vybrané osoby, a to v nevídané míře. A aby se časem i všechny nové technologie dostaly do Číny a tam nemuseli vymýšlet již vymyšlené, tak se prakticky veškerá výroba ze západu přesunula k nim. Chytré? Velice. Teprve nyní se ovšem Hongkong plně připojil pod Čínu a tím, že mu v USA změnili status, jako by se jednalo o Čínu, to pouze potvrdili. Byť všude křičí, jak je to hrozné a že jsou nutné sankce, další sankce proti čínské vládě a podobné vyloženě kosmetické řeči pro ovčany. Hongkong je nyní již plně pod Čínou, ale stále hrozil další Majdan, jako před několika měsíci. Vzpomínáte na ty protesty? Protože obyvatelům se nelíbí, že jsou najednou pod rudou Čínou, který jim tam rozjeli naši dobří známí neokoni. A tak se muselo přijít zase s tím skvělým nástrojem řízení jménem COVID-19, kdy se, představte si to, zrovna v Hongkongu opět rozjela masivní pandemie. Takže je tam vyhlášeno, že se nesmí k sobě přibližovat více než 4 lidé. Dobré, ne? Z celého světa se nejvíce rozjede C-19 zrovna tam, kde mají nejvíce důvodů demonstrovat a srocovat se. Už to ani není k smíchu, že?
Nyní je tedy Čína připravena. Stojí jí v cestě ještě bývalý hegemon, tedy USA. Spíš ještě zaclání. V USA teď dělají vše proto, aby byl svět přesvědčen, že Trump nemá svou zemi ani pandemii pod kontrolou a že musí skončit, a neokonská média navíc šíří obraz toho, jak ztrácí nad Bidenem před nadcházejícími volbami. Asi ne nad Bidenem, ale vůči Bidenovi spíš. Pamatujete si také, jak tatáž média sofistikovaně psala, že má Trump proti Clintonové 16% šanci ještě několik dní před volbami? Neokoni, tedy americké státní elity, chtějí zůstat stále tím hegemonem, aby jako parazit mohli vysávat zbytek světa, jak to činili mnoho let, a Trump jakožto kádr globálních elit má za úkol pravý opak – vytvořit z USA zcela normální zemi bez imperiálních manýrů. Všimli jste si toho, že plní naprosto totožné úkoly řízení jako Gorbačov, když od stejných osob dostal za cíl zlikvidovat Sovětský svaz? Proto Trump vypovídá všechny mezinárodní smlouvy, dělá vše proto, aby se rozkmotřil se svými bývalými vazaly, závorce státy EU, ale i mnoha dalšími zeměmi v Asii, Jižní Americe a na Blízkém východě, a stáhl své jednotky ze všech v uvozovkách okupovaných území. Ano, okupovaných. A zatímco všichni plní své globální úkoly, tak se v Ruské federaci pomocí referenda a schválení jistých zákonů přiblížili zase o něco více vlastní suverenitě, a tak jim byla zařízena v uvozovkách práce na hranicích, kdy se do sebe zakousla Arménie s Ázerbajdžánem a hrozí si tam dokonce útoky na jaderná zařízení. Pokud totiž musíte řešit problémy, které vás bezprostředně ohrožují, tak nemůžete pokračovat v dostatečné míře s nastartovanými procesy a musíte tříštit síly. A co ještě ten Irán? Vždyť je primitivní a zaostalý. Jak by mohl řídit západní Evropu? Proto pokusy o její islamizaci. Vždyť na to nemá. Nebo mu to Čína pomůže zvrátit? Samozřejmě, že pomůže. Ale nevšimli jste si toho, že se díky C-19 položilo v Evropě mnoho firem, že se propouští i v leteckém průmyslu, to už se nebude létat, a klesá spotřeba na všech frontách? Pokud na jedné straně začnete jeden objekt řízení zdrojově navyšovat a druhý naopak ponižovat, tak průsečík jejich střetu najdete mnohem rychleji, než když budete operovat jen jedním objektem řízení směrem nahoru nebo dolů. Létat se tedy bude méně a dle toho, co se děje na našich drahách, to skoro vypadá, že alespoň v České republice se přestanou využívat i další možnosti dopravy. Vše souvisí se vším, každý sad má svého zahradníka. Buďme rádi, že můžeme být přítomni těmto změnám. Když se to dělo v minulých staletích, tak to trvalo desítky až stovky let. Například pády velkých říší. Dnes jsou všechny procesy zrychlené a je opravdu na co koukat. Informační operace COVID-19 řeší na celém světě doslova desítky procesů. Tolik pan Petr Novák z Facebooku, a teď si k tomu přidáme ještě druhou neméně fundovanou analýzu paní Janky Šťastné, která se opírá o některé informace, které zazněly již v tom předchozím příspěvku, ale zároveň je doplňuje o informace nové, které v té době 18. července dal ten svůj článek na svůj status na Facebooku pan Novák, tak v té době ještě ty informace nebyly v éteru. Janka Šťastná svou analýzu nazvala Krysa v koutě.
Krysa zahnaná do kouta se může stát životu nebezpečným dravcem a neokoni se v takové pozici krysy ocitly a jsou schopni udělat cokoliv, aby si udrželi své pozice. O tom, že je situace vážná, svědčí poslední iniciativy. Papež František během svého nedělního kázání vyjádřil své znepokojení nad zhoršením vztahů mezi Arménií a Ázerbajdžánem a prohlásil, že doufá v brzké překonání napětí. Vztahy se vyostřily po 12. červenci, kdy došlo ke srážkám na arménsko-ázerbajdžánské hranici, při kterých byli zabiti vojáci na obou stranách. Oba státy si posílají vzájemně výhrůžky. Ruský prezident Vladimír Putin, coby vrchní velitel ozbrojených sil, nečekaně nařídil armádě zahájit cvičení, do kterého se má zapojit 150 tisíc vojáků a stovky letounů a plavidel. Cvičení je naplánované, kromě jiných míst i dovod Kaspického a Černého moře. A teď další, a to je také tedy velice, velice zajímavá informace. Generální tajemník OSN Antonio Guterres v sobotu inicioval novou globální dohodu, jejímž cílem bude prý vytvořit spravedlivější světový řád na planetě. Na Twitter v souvislosti s dohodou napsal: "Náš svět je ve zlomovém bodě, ale řešením nerovnosti, založeném na nové sociální smlouvě a nové globální dohodě, můžeme najít cestu k lepší zítřkům." Při představování dohody zmínil, že epidemie koronaviru srazila lidstvo na kolena, že před našima očima může vzniknout hladomor historických rozměrů, zmínil protirasistické hnutí, které se šířilo ze Spojených států po celém světě po vraždě George Floyda. A zdrojem této zprávy je TAS.ru, ale ta zpráva vyšla i na Sputniku. Nevím, jestli v celém objemu těch informací, které jsou zde zmiňovány, ale vyšla. Jeho slova lze interpretovat jako pobídku, aby se strany dohodly bez další vlny koronaviru a občanské války v USA. Globální elity se snaží ústy Guterrese s neokony dohodnout, protože ti jsou schopni vyvolat v celém světě chaos, který by mohl přerůst do jaderné války. Po prohlášení Guterrese Trump v rozhovoru pro Fox News pronesl, že vítězství Bidena přivede ke zničení Ameriky a nepředstavitelným hrůzám, a na Twitter napsal, že radikální leví demokraté, kteří plně kontrolují Bidena, zničí USA. Kdo sledujete Otázky a odpovědi Valerie Pjakina, tak víte, že nejednou hovořil o tom, že teď bude záležet na tom, jak se Trumpovi podaří ty procesy v USA uřídit, a že pokud to půjde dobře, tak se USA přeformátují, míra krvavosti bude malá a ze světového hegemona se stane normální stát, možná regionálního významu, ale pokud se to nepodaří tou optimální cestou, tak potom říkal, že dokonce v USA může dojít k jejich úplnému uzavření a že tam mohou probíhat i dokonce procesy, nebo to už snad ani nelze nazvat vysloveně procesy v tom smyslu, jak o tom, o těch procesech hovoříme, ale že zkrátka a dobře tam může potom dojít k občanské válce a dokonce i s takovou mírou krutosti, že filmy Krvavý Max proti tomu budou jenom nějakým dětským komiksem.
Opět je tady uveden zdroj této zprávy a myslím, že o tom vyšla už i informace na českých serverech. Teď další bod. Moskva je znepokojena provokacemi na gruzínské hranici. Nad rostoucím počtem nelegálních překračování ruských, abcházských a jihoosetských hranic z Gruzie. Po přijetí úprav ruské ústavy a po zatčení gubernátora Chabarovského kraje Sergeje Furgala, kandidát ta strany LDPR Žirinovského pro podezření z organizace vraždy a pokusů o vraždy řady podnikatelů v letech 2004 až 2005 se v Chabarovské oblasti konají už několik dní obrovské demonstrace na podporu Furgala. FSB zadržela teroristu pocházejícího ze Střední Asie, který se chystal na masové shromáždění lidí v Chabarovsku zaútočit. V této souvislosti je dobré vzpomenout, že při protestních akcích v Kyjevě v roce 2014 byli zahraničními ostřelovači zabíjeni jak demonstranti, tak i policisté a poté se rozhořela občanská válka na Ukrajině. Jinak tuto situaci v Rusku a okolo zatčení Sergeje Furgala rozebírá velmi podrobně, srozumitelně a samozřejmě fundovaně Valerij Pjakin. A ten rozbor je součástí otázek a odpovědí z minulého týdne, takže jej uslyšíte dnes večer po 21. hodině. Vřele doporučuji. Paní Janka Šťastná dále pokračuje. Na Slovensku stále více lidí vidí, že premiér Matovič pracuje na rozkladu Slovenska, i když se najde i dost v uvozovkách nevidomých, kteří mu na Facebook píší. Jste náš premiér, my vás nedáme. Matovič likviduje domácí podnikatelskou sféru na základě nedostatečné, téměř nějaké, finanční podpory na udržení zaměstnanosti v souvislosti s koronavirem i přes obrovské zadlužení, ke kterému vláda Slovensko zavázala. Pracuje na likvidaci potravinové soběstačnosti. Slovenský pozemkový fond zvyšuje formou dodatku ke smlouvě nájemné za půdu pro zemědělce s výhrůžkou, že když to subjekt neakceptuje do 15 dnů od doručení, tak bude vypovězená nájemní smlouva za půdu. Otázka, komu chce Slovenský pozemkový fond tuto půdu následně pronajmout, že by zahraničním, hlavně rakouským firmám? Další protislovenské aktivity této vlády rozebral Robert Fico na tiskové konferenci. A tady je zase v tom článku, je to na zdi paní Janky Šťastné, tak je zde odkaz. Některé indicie z poslední doby vypovídají o tom, že další působení Matoviče ve funkci premiéra můžeme počítat spíš už jen na měsíce. Na jeho odstavení pracují jak agresivní liberálové napojení na proklintnovské klany jako PS, / Spolu, Za ludí, částečně SAS, prezidentka Čaputová, tak i globální elity. Každému jde ale v konečném důsledku o něco jiného. Slovenští liberálové chtějí do vlády dosadit své lidi, ale zřejmě netuší, že současně pracují na cíle neokonů. Vyvolat nepokoje tak jako na Ukrajině, které by měly přerůst do celé Evropy a smést Evropu. A tak vidíme útoky na Matoviče z liberálních médií, ať už kvůli jeho plagiátorství nebo nekompetentnosti. Čaputová se vyjadřuje, že ji Matovič zklamal jako nikdy. Opět je zde uveden odkaz. Útočí na něj i jeden z největších škodičů Slovenska, Dzurinda, premiér v letech 1998 až 2006. Vidí v Matovičových krocích nebezpečí a prohlašuje, že pokud se ihned nevzpamatujeme a neuděláme podobné kroky, jako jsme museli dělat my,
Neboť jsme byli pod tlakem obrovské nezaměstnanosti, pod podobný tlak se dostanou budoucí generace politiků, cítím pokles disciplíny, cítím pokles morálky, cítím pokles motivace. Globálnímu zákulisí sice vyhovuje, že Matovič likviduje slovenskou podnikatelskou sféru, kterou by pak snadněji mohly převzít rakouské v uvozovkách elity, ale věci by mohly zajít příliš daleko, mohlo by dojít k nekontrolovatelnému sociálnímu výbuchu. Globálním elitám jde o odpis liberálů, rozdělení Evropy a vytvoření nového Rakouska-Uherska. Globální elity potřebovaly čas, aby našly náhradu za Matoviče, a tu našly podle všeho v osobě Pellegriniho a v jeho nové straně Hlas, v níž je také 11 utečenců poslanců ze strany Smer. Probíhá příprava tohoto politického projektu, nástroje globálního zákulisí na převzetí řízení pravděpodobně formou úřednické vlády. Tady má na mysli paní Janka zřejmě, že probíhá příprava právě té strany Petra Pellegriniho. Takže ta situace i podle tohoto rozboru vůbec není jednoduchá. Konec konců, že se hodně přiostřila o tom, svědčí to cvičení, které nařídil Vladimír Vladimirovič Putin. Ale na druhou stranu, jak jsem říkala, probíhá mnoho procesů, ty procesy jsou dynamické, je ve hře mnoho hráčů, naštěstí včetně Ruska, které nabírá svou suverenitu. Na druhou stranu se zdá, že globální prediktor nebo globální elity stále více a více to řízení ztrácejí, jsou stále více závislé na spolupráci s Ruskem, což samozřejmě na jednu stranu je dobře, protože globální prediktor si nepřeje nic dobrého pro lidi tady na světě zorganizovat a vybudovat, pouze chce neomezeně vládnout a vytvořit nám tady elektronický koncentrák a udělat z nás poslušné nástroje, to je stále stejné, to všechno víte, nicméně z těch dvou válčících subjektů je tím rozumnějším. Americké státní elity, ty už jsou, jak to nazvala paní Janka Šťastná, krysami v koutě, takže právě od nich teď hrozí největší nebezpečí. Takže držme palce a doufejme, že to všechno dopadne dobře. Ta situace je v tuto chvíli poměrně vyostřená. No a do třetice vám přečtu analýzu, kterou mi poslal pan Ivo Getz. Po přečtení celé série linků a článků se dá dojít k závěru, že Minské dohody již neplatí. Ruská federace má volnou ruku na řešení Ukrajiny. Azerbajdžán je dlouhodobě ve strategickém hledáčku Ruské federace. Útok na Arménii může souviset s požadavkem Turecka, a proto konzultace Putin-Irán. Izrael koupil rekordní zásoby armádního paliva pro tanky, letadla a BVP v očekávání masivního útoku na východní hranici. Jenom ještě upřesním, že tuto analýzu pan Getz dělal 17. července, takže od té doby se zase ta situace vyvíjela, ale myslím si, že to, co napsal v té analýze, takže je stále platné. Jenom připomenu k tomu názoru nebo závěru, že Minské dohody již neplatí, že prezident Zelenský vyloženě prohlásil, že nechtějí se řídit Ukrajinci, nebo Ukrajina se nechce řídit minskými dohodami, takže vlastně teď rozhodně je na tahu Rusko a těžko to Rusko bude moci nepodpořit Německo a Francie, protože také oni jsou garantem těch
dohod, takže tím prohlášením skutečně asi prezident Zelenský dost rozvázal ruce těm dalším stranám. Tak, pokračujeme v té analýze, kde jsme přestali. Já to vezmu ještě jednou celé. Po přečtení celé série linků se dá dojít k závěru, že Minské dohody již neplatí. Ruská federace má volnou ruku na řešení Ukrajiny. Azerbajdžán je dlouhodobě ve strategickém hledáčku Ruské federace. Útok na Arménii může souviset s požadavkem Turecka a proto konzultace Putin-Irán. Izrael nakoupil rekordní zásoby armádního paliva pro tanky, letadla a BVP v očekávání masivního útoku. Na východní hranici Libie stojí egyptské Abramsy a AH-64. Francie se zapojila do útoku na PVO Turecka v Libii přesnými raketovými prostředky. Do Jihočínského moře se... Ježiš, teď je tady neúplně slušné slovo, takže do Jihočínského moře přijela jediná nová letadlová loď Velké Británie, asi aby měl kdo vylovit námořníky z potopených amerických letadlových lodí, až vypukne konflikt PLA Taiwan US. Přisunutí B-52 na Guam též není náhoda. Stejně jako nepokoje na indicko-čínské hranici a požáry výsadkových lodí Číny a následně USA. Takže shrnutí. Na Ukrajině se udělá pořádek, Evropa a NATO se bude držet zpátky, jinak zaprší Iskandery, nepokoje na jihu, pokud se neurovnají, urovná je Írán, ISIS budou v Líbii spáleny a Haftar bude vládcem jednotné Líbie. Také to si myslím, že k tomu skutečně spěje. Turecký mouřenín splnil, co měl a bude moci jít. Tak to bylo hodnocení pana Ivo Getze. Tak vážení a milí přátelé, a to bylo z dnešního Letem světem internetem všechno. Já jsem ještě předtím, než jsem se stihla rozloučit s vámi, tak jsem spustila písničku od Ortela, tak doufám, že se vám líbila. A teď si dáme ještě jednu a já vám přeji krásný večer a těším se na slyšenou opět po 21. hodině u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina. Mějte fajn večer.